Teď vážně. Adame, já jsem tady. Jo, já vím. Vydrž. Dobrý, tak dobrou, už stejně nic nebude. Vždyť už běžím. Tak pojď ty, můj pracante. Tak si to běž vzít. Díky. Ano? Čau, to jsem já, mám problém, hele. Ty vole, jestli voláš kvůli té přestavbě foaje, tak jsi mohl počkat do rána. Je to daleko horší, týká se to, ty víš koho. Aha. Kdo to je? No vezu ho právě do špitálu, vypadá to, že si nějaký týden poleží. A co se stalo? Šel na záchod. A byl na malý nebo na velký? To není podstatný tohle, ne? No to je podstatný. Protože jestli byl na velký, tak to můžeme svíst na to, že něco snět a použít manévr 2. Manévr 2 těžko, ten už tady byl. To je pravda. Ale co s tím, ty vole? Tak proto ti volám, že? Byli tam psi? To byly, no. Jasně, že byli, že bez nich nedá ani ránu. Tak je to jasný. Stalo se to takhle. Unavenej z přestavby foaje šel večer pod mě na hajzel. Jenže, co se nestalo? Jeho psi rozkousali koberec a natáhli ho přes halu. On, vyčerpanej z vykonání potřeby, o něj zakopne a padne k zemi. Stal se obětí souhry nešťastných náhod. Hele, ty jsi geniální, hele. Díky, říká se to. Dobrou noc. Dobrou. Tak pane, vypadá to, že máme verzi pro tisk. Zcela určitě mám minimálně na 2 dny vystaráno.